Ahoj, my vás vítáme u nového dílu Hovoru ze země. Ano, dnes vás vezmeme společně s námi a s naším hostem Karolínou Draxlerovou k Indiánům. Ano, do Amazonie. Amazonii mám moc rád. Ano, protože se tam cítíš... Jako doma. Dobře. A tady doma. Cítím se tam velmi dobře. Ano, ty jsi tam byl taky několikrát. Byl jsem tam taky několikrát, taky jsem tam... Čím to je, prosím tě, že se takhle tam, když tam člověk podívá, že se tam má potřebu takhle furt vracet jako kája? No, protože to je taková úplně jiná jako kultura. Mluví se tam jako španělsky všude, víš, nebo portugalsky, je to takový jako jiný. Je to takový, ještě ten svět funguje tam v těch pralesech, funguje trošku jinak než tady. Jako jak? No, tak jezdí tam hodně jako na lodích, takže tam nejezdí žádný jako auta. Já myslím, že řekneš jako u nás maringoce. No jo, takhle jako u nás maringoce. U nás maringoce ne, ale je to takový hezký, prostě je to takový romantický. Aha. Jo, a když tam zapadne sluníčko, tak zase jako tím, jak tam v těch vesnicích, v té Amazonii, tam zase není tolik těch měst, tak jsou tam nádherně vidět ty hvězdy a je to fakt jako hezký. A furt tam slyšíš ty cikády. To my taky tady cítíme a vidíme cvrčky. A ano, tvrdci tady, teďka jich je tady hodně, protože dole není posekaná louka, tak toho tady je mazec. Já jsem měla na toaletním papíru. Na toaletním papíru jsem měla cvrčky. V dece. Ano, máme všude, máme cvrčky. S kafem u snídaně a no, tak. No, to super. Všude jsou cvrčky. Je nemusíme ani pěstovat. Nemusíme, můžeme je lovit a prodávat. Tak jo. Ekologičtí. Ekologičtí, tak. S Karolínou jsme se pobavili o tom, proč do té Amazonie vůbec jezdí, jakým ano. způsobem vlastně dneska fungují Indiáni a jestli vůbec ty Indiáni existují. Kdybych to měla shrnout jednou větou, tak je to povídání o tom, jakou máme představu o Indiánech a jaký skutečně jsou podle pohledu samozřejmě Karolíny. Protože samozřejmě my máme nějaký tady všeobecný mínění o tom, jak takový Indián by měl vypadat a jak se jako dělat. A co by měl dělat, tak se jako chovají, ale třeba jak to je vypadají. Ano, taky, a třeba to je úplně jako jinak. Všechno. Jo, to se dozvíme. My vám moc děkujeme za to, že můžeme vytvářet tady ty hovory. My vám moc děkujeme za to, že my vám říkáš to dobře. Děkujeme vám za to, že nám pomáháte vlastně vytvářet tady ty hovory ano. naše, z maringotky a nejen z maringotky. A hovory ze země. Hovory ze země nově i UPLD. Ano, a nové i UPLD, což je Ústav pro lidské duše, tak jsme to nazvali, protože jste nevěděli nějaký ten díl. Doporučujem se podívat na první dva díly, stojí to za to, je to velmi kontroverzní. Takže děkujeme, že podporujete tvorbu hovorů a našeho ústavu. Ano, a našeho ústavu. To řekla velmi dobře, našeho ústavu. Tak, a samozřejmě děkujeme i všem ze zahraničí, kdo nás podporuje formou Buy Me Coffee. Ano. Kdo by chtěl si dát se mnou virtuální kafe, ano. tak nás může podpořit. Dávám odkaz do popisku pod tohle video, což jo. je tam takový ten nadpis a potom se to dá rozkliknout a jsou tam různé odkazy, ať už vždycky na našeho hosta, anebo třeba na to, že nás můžete pozvat virtuálně na kafe. Tak, a to je všechno, co jsme vám pro dnešek chtěli říct a my se uvidíme zase příští týden s velmi zajímavým hostem. Takovým jako velmi zajímavý. Ano. Dominika se tady takhle jako už jako naklání, ano, s tečkou uprostřed, nebo jo, takhle. Ale uvidíme, kdy bude. Uvidíme, kdy bude. Tak. Ještě máme ještě jednoho hosta. Ano. A ještě možná UPLDčko. Ano, a ještě UPLD na historii asi nejspíš. Ano. A vlastně celý koncept tady toho našeho tady. A nebo na něco ještě úplně jiný. A nebo na něco úplně ještě jiný. Jak kazeš takhle nahoru. Prostě tak jo. Je toho mnoho, na co se můžete těšit. A teď si moc užijte Indiány. Povídání. Vydržte až do konce, protože tam jsou záběry z dronu, jak vypadá takový amazonský prales. Očima Karolíny Draxlerové. A jejího drona. Tak, kýte se krásně. Ahoj. My tady moc vítáme Káju. Karolínu Draxlerovou. Ahoj. Která je už naše kamarádka velmi dlouho a říkali jsme si teďka s Markem v Maringotce, že je to taková stálice. Amazonská, že byla u našich počátcích. Ano, protože málo kdo to ví, tak Karolína u nás byla poprvé 20. listopadu 2020. Mm-hmm. Jo, kdy tak nějak pusmíru začínaly hovory ze země. A zároveň začínala ta, nebo takhle. Ta amazonská éra. Taky, ale taky ta covidová éra, kdy se nesmělo cestovat přes okresy a tak dále. Tak dál. A přesně v této době Kája cestovala do Jižní Ameriky. To cestovala k nám do Maringotky. Ano, z té Jižní Ameriky, ze které se nesmělo. Z Jižní Ameriky, ano. A pak i do té Jižní Ameriky, do které se nesmělo. Ano.
Protože ona je taková napůl Amazonka. Dá se říct, každopádně my jsme velmi rádi za to, protože prostě každý, je to taky hezký, když může člověk jako říct, že má někoho, jako může považovat za kamaráda. Ano, že má kamarádku indiánku. Jo, přesně tak, kamarádku má indiánku z Amazonie, ano. Tak jak jsme řekli, tak Kaja u nás byla už od prvních začátků, kdy jsme začali poprvé vysílat nebo vytvářet hovory ze země. Ano, a ona žije v té Jižní Americe převážně, tak jako různě si tam jako cestuje a pobývá s Indiány a vždycky v létě přejde semka do Valašského Meziříčí, ze kterého pochází a my si ji takhle ulovíme a vyspovídáme, co je u těch Indošů nový. Jo, takže to je vlastně taková jako Valaška, která žije, taková amazonská Valaška. Přesně tak. Jo. Jo. No to je hezký. Kájo už dá vlastně ochutnat Indiánům třeba frgál. Nebo slivovici. To ne. Ne. Nedám. Tak my ti dáme na cestu. Dobře, tak já. Slivovici ne, ale frgál. My sice alkohol nepijeme, ale frgály. Dobře. To. No, my jsme si tě teďka pozvali z jednoho takového důvodu. Ano. Že mě zajímá jako jedna věc a Marka zase jiná věc. Ano. Jakou věcí začneme? Začneme určitě tou tvojí věcí. Dobře. Moje věc je taková, že by mě zajímalo. Z určitého úhlu pohledu si myslím, že můžeme se tady všichni shodnout na tom, že občas trošku vidíme ty Indiány v jiném světle, než jak to tam potom třeba vypadá v té realitě. Když zase záleží samozřejmě kmen o kmenu. A ty jsi mi tady mimo kameru vyprávěla poměrně vtipně takový zážitek, jaký jsi měla, že jsi měla takový střet kultur a to je takové té jedné kultury, té jedné strany, přátel nebo jakési komunity, která si hraje na ty Indiány a na ty tradice a pak jsi měla ten střet toho, kdy jsi přijela do nějakého konkrétního kmene, jak to skutečně vypadá, že jsi to měla vlastně během několika dní ten předěl. Tak jestli bys nám tohle mohla objasnit, jak to teda je, jak jako my Evropané třeba si můžeme jako hrát na ty Indiány a jak skutečně u nich to vypadá a co bychom my tady opravdu nemuseli dělat. První bych chtěla říct, že jsem moc ráda, že jsme kamarádi dlouholetí a že tady vždycky moc ráda přijedu za váma, když tady jsem v Česku a že to je takový vždycky hezký pocit a někdy, když je to hodně, tak vždycky přijedu tady do Maringotky a je to takový jako krásné místo, taková džungle vlastně v Česku, kde je člověk vlastně obklopený přírodou a cítí se moc hezky, takže první bych chtěla říct tady tohle, že vás mám moc ráda. To děkujeme. A potom, jak říkala Domče, tak je to tak, já jsem vlastně teďka byla několik měsíců na Kostarice, a což je ve Střední Americe taky krásná země, mám to tam ráda. A vlastně celý duben jsem tam strávila v komunitě takové jedné. Byla to vlastně taková jako komunita, kde tam žili jako lidi pospolu, nebyla to úplně jako vyloženě taková jako komunita, kde lidi pěstují jako výrobky a potraviny a tak, to ne, spíš to byla taková jako spirituálněji zaměřená komunita a velmi často tam šla vidět jako třeba jedna věc a to bylo třeba, že jsme vlastně tam jako seděli a byli jsme pospolu, což bylo super, bylo tam spoustu úžasných, skvělých věcí, poznal jsem tam spoustu přátel, ale pak tam byla prostě někdy taková jako věc, že člověk každý večer si sednul a začal jako zpívat a čentovat tomu veganskému jídlu a vlastně jsme tam byli jako různé jako ceremonie a vlastně různé vlastně věci, které považujeme za spirituální a kterým jsme si dali jako nějakou určitou jako nálepku, kterou jsme dali nějakou určitou formu, že by měly být určitým způsobem a že by nějak jako měly fungovat. Pak tam člověk třeba setká s někým, kdo si udělal nějaký třeba kurz, třeba nějaký šamanský kurz a získal certifikát šamanského facilitátora nebo něco takového. A jako v té Kostarice? A i v Kostarice, a i v Česku jako celkově, že se to tak jako hodně děje právě v tady téhle jako spirituální scéně, že vlastně jako už nechceme žít třeba úplně ten jako klasický život a potom člověk začne hledat nějaký jako spirituální nebo hlubší, nějaký hlubší význam života, začne hledat nějaký vlastně jako nějaký smysl toho všeho a potom místo toho, aby šel jako do té podstaty a
pravdy a lásky a pokory, tak si začneme vytvářet právě takové jako různé certifikáty a kurzy a začneme tomu dávat nálepky a začneme vlastně jako nechci říct kazit, ale znečišťovat to, co původně vlastně jako jsme hledali to čisté, takže si to dává smysl, co jsem teďka řekla, že vlastně jako někdy hledáme něco hlubšího a potom vlastně to začneme přetvářet a začneme to kontaminovat, začneme z toho dělat biznis a začneme dělat z toho vlastně třeba obrovitánskou věc. Třeba jsem tam potkala jednu holčinu a byla taková holčina, co hodně třeba v té komunitě někdy hodně lidí vzdychají. Ano, taková hodně uzdychaná. A počkej, jak jako vzdychají? Musím o tom popřemýšlet. Teď se na to necítím. Teď ještě není ten správný čas. Počkej, já se naladím. A asi víme, o čem mluvíš. No. A tím samozřejmě nechci mluvit jako o nikomu špatně a já jsem tam poznala spoustu úžasných lidí, zažila jsem tam spoustu skvělých věcí, ale jenom mi prostě přišlo, že někdy dělám, že ty věci jako zveličujeme. Třeba tam byla jedna holčina, to právě zrovna tam jste uzdychaná a ta tam přišla třeba jako z rapé, což je tabák od Indiánů. A teďka tam přišla a že z toho udělá ceremonii. Teďka tam měla půlhodinovou meditaci a propojování se světlem a nevím, s čím vším možným. Já to hleděla. A pak jsem s tama odešla. No a potom ten druhý kontrast je, že já jsem vlastně přímo z Kostariky letěla do Amazonie. Jela jsem vlastně zase k Indiánům. Já je mám ráda. Mám tam taky jako kamarády svoje. Už teďka můžu říct, kam se pravidelně vracím. A vlastně jsem tam jako, vlastně tam člověk jako přijede a teďka vlastně z toho třeba co si jako vytváříme a často se potom považujeme za něco víc, za něco lepšího, že třeba jako lepší veganské jídlo, že to je více vysokovibrační a že to je prostě jako vyšší a ti lidi, co to nedělají, tak ještě nedosáhli určité úrovně. A pak člověk jde do Amazonie a zjistí, že vlastně to je úplná iluze všechno tady tohle, to, co si vytváříme, že tam ti lidi žijou úplně jako normálně prostě. Že tam prostě sedí v pralese a tam prostě se tak sednete spolu na zem a cítí tam tu čistou lásku a pokoru z nich, jaké mají vlastně jako krásné vztahy mezi sebou, jaké mají krásné vztahy se svými dětmi, se svojí rodinou. Tam nevidíte, že by dítě řeklo dneska už nebudu zase jíst banány, protože jsme měli banány včera, ale fakt prostě jako s láskou, s pokorou jí ty banány každý den. Pak tam jako sedíte a oni vám uloví toho papouška nebo mravenečníka, jíte tam toho mravenečníka a vlastně si člověk jako uvědomí, že to je vlastně nějaká ta jako spiritualita nebo duchovno je právě úplně v těch jako nejjednodušších věcech a že i ti Indiáni to právě žijou, tu jednoduchost. A samozřejmě jasně, oni mají taky ceremonie a taky mají ty medicíny a jsou tam prostě určité posvátné věci, ale úplně ale působí to úplně normálně. Není to, že by jako člověk přišel a řekl a teď vám udělám tohle a tamto. Ale je to vlastně něco úplně jako přirozeného. Já se omlouvám, jenom Kaja odpovídá na otázku a v nestřežený okamžik, co bude další otázka, tak nám to tady Polárka snědla kousek. Ochutnala, no. Já trošku přeběhnu, ochutnala kosmologie Indiánů. Tak, z Kostariky. No a že vlastně, jako tam člověk potom s nima sedí a vidí, že oni jsou vlastně úplně jako normální a pokorní a dobrosrdeční a že vlastně v tom je ta největší hloubka v té vlastně opravdovosti a že my potom často to, co jako považujeme za nějaké jako učení nebo co třeba považujeme za to, že jsme se tam naučili, tak člověk potom přijde a začne vlastně komercializovat, začne si to vlastně přivlastňovat tu kulturu, tomu se říká kulturní apropriace,
že vlastně potom se začne sázet do těch rolí jako třeba indiánů a šamanů a koupí si velké čelenky a nazve se šamanským facilitátorem třeba a potom vlastně dělá ty ceremonie nebo ty věci, které jsou pro ní úplně vlastně naprosto běžné, které jsou vlastně součástí každodenního běžného života a dělají ale s takovou jako pokoru a přirozeností a my potom často v Evropě z toho děláme velký humbuk a přivlastňujeme si to a vlastně to úplně přetváříme a místo toho, aby jsme zachovali to čisté a to srdečné, tak z toho děláme přesně to, od čeho jsme se snažili odejít. Že vlastně jako snažili jsme se odejít z nějakého mainstreamu, z nějakého materialistického světa a pak vezmeme něco čistého a uděláme s tím úplně to stejné, co jsme vlastně jako nikdy nechtěli. Že to vlastně jako přetváříme a pak to vlastně ztrácí tu svoji hodnotu a přirozenost a krásu a hloubku, což mi přijde často smutné. A myslím si, že jestli se máme co učit, tak je právě ta pokora, ty hezké vztahy, ty hezké mezilidské vztahy, ta jednoduchost a ta vlastně radost z každého okamžiku, z toho, že si člověk uloví toho papouška třeba, sní si papouška a že vlastně jíst papouška uloveného takhle jako prostě s pokorou není o nic horší, než jíst veganské jídlo a považovat to vlastně za něco jako lepšího nebo vyššího, protože to je vlastně jako iluze, další iluze, kterou jsme si vytvořili. Ty evidentně to vypadá tak, jako když máš, že máš ráda papoušky. Ne, no mi to přišlo to... takový. Nemáš náhodou v těch uších taky papouška? To je anakonda. To je anakonda. To je anakonda. A samozřejmě tím chci říct, že si nemyslím, že jako je problém něco zpeněžit, ale potom je problém, jako jak to ten člověk dělá, nebo prostě jak k tomu všemu přistupuje a jak to vlastně potom jako dál publikuje. Jestli to dává smysl. Jo, já spíš přemýšlím nad tím, jestli v tom je čistá energie nebo ne, když někdo třeba přijde na nějaký kurz právě takového člověka, a třeba, nevím, já teďka vůbec nevím, co by mě napadlo, něco vtipného, aby se třeba teďka lidi mohli rozesmát nad tím, jo? Ale třeba, já nevím, smát se třeba správně, nebo jak správně by třeba na záchod, nebo tak jako jestli je v tomhle tom jako čistá jako forma té energie, to, že ten člověk to tomu, jako, tomu druhému něco ho naučí, anebo už je tam, jak to vnímáš tohleto? Víš, o čem mluvím přece? Možná jsem se určitě třeba jako dost jako bravurně, nebo ne úplně dobře jsem se vyjádřil. Každopádně prostě něco jsem tady poznal a teďka vám to tady ukážu, akorát to zpeněžím a jestli už zatím letím není ta jako blbá forma energie, já nevím. No, já si myslím, že to hodně záleží, jakože chápu, co ti, kam tím narážíš a co tím jako myslíš a myslím si, že velmi často, určitě ano, že velmi často potom prostě člověk, že to vlastně potom začne ztrácet tu čistotu a stane se z toho úplně nějaký jako biznis. Ale myslím si, že jsou jako formy, kdy se dá nějak jako předávat dál věci a zachovat tam tu určitou čistotu. Kde je ta hranice, to si myslím, že to je právě hodně těžké a hodně jako tenká linie, aby člověk právě jako nesklouzl z toho srdce do nějakého jako biznisového plánování a nějaké třeba potom jako nevědomé manipulace, protože to si myslím, že se potom často stává, že třeba někdy má někdo jako čistý, že to se dělá jako s dobrým úmyslem, ale pak začne vlastně nevědomky manipulovat lidi, aby si je nějak jako k sobě přitáhl a měl jako u sebe a myslí si, že jim něco předává, ale vlastně si je spíš, jak kdyby navazuje na sebe. Jestli mi rozumíš. Rozumím. Takže si myslím, že nechci říkat, že je všechno špatně, to si určitě nemyslím. Myslím si, že jsou určitě různé formy a že se to dá zachovat, ta čistota, ale že to je prostě tenká hranice a já sama vlastně jako se vždycky snažím udržet ve všem tu čistotu, protože pořád přece jenom žijeme v světě, kde jsou peníze, takže kde je ten rozdíl? Myslím si, že to člověk musí poznat v tom srdci, jako jestli ten člověk to myslí upřímně, nebo jestli to už je potom jenom biznis, nebo jestli to je něco, když člověk chce vlastně někoho jako nevědomky zmanipulovat. Nebo možná vědomky, no. Možná vědomně. Zase na druhou stranu, peníze je čistě jenom dohoda lidí. To je pravda, no.
že peníze vlastně fungují jenom na základě nějaký jako kolektivního dohody. A... To je pravda, no. Jako myslím si, že doufám, že brzo bude ta doba, že si budeme všechno mezi sebou vyměňovat a ty peníze vlastně už ani nebudou. Já si myslím, že za pár let peníze nebudou, že to bude fungovat všechno úplně jinak. A že to vlastně i už jako tak jako funguje často jinak. Jako, že to není, že by člověk jako vyhledával a jako snažil se něco prodávat, ale že třeba něco udělá a ty peníze k němu přijdou. To mi přijde taková jako jinačí forma nebo hezčí, nebo taková jako čistější taky forma, rád, víš, jakože to není jako, že bych si teďka řekl tak a teďka vytvořím šamansko-facilitátorský kurz a budu dělat tohle, a bude to stát tolik, ale spíš, že to je jako naopak, že člověk jako někomu něco předá, dá a nějak k němu prostě přijde potom určitá forma peněz, energie. To si myslím, že to tak už pomaličku jako začíná fungovat, čím dál tím víc a moc se mi to taky líbí. No. Mě by zajímalo, když jsi tady u tohohle tématu, jak to mají ty indiáni? Ti indiáni. Mají kováčky? No tak v dnešní době. Kováčky. Kováčky, papíráčky. Mají lováčky? Tak v dnešní době už mají i peníze. Ale jako v té komunitě to funguje prostě většinou tak, že tam, kam jezdím, třeba za Honey Queenama, to jako, jsou ještě jako, tak jako hodně daleko, to jsou jako hranice Peru, Brazílie. A tam prostě potom ty vesnice, to jsou všechno, ty strýčkové a tak dále. A oni jako často mění si mezi sebou, že třeba jako teta má manioku, mouku z manioku, tak tam jako vytvoří si tu maniokovou mouku a pak si to třeba jako vymění, nebo já s nima taky jako často měním věci, že oni to mají jako rádi, že třeba jako jim tam dovezu spoustu korálku a oblečení a pak to mezi sebou jako měníme. Ale určitě musím říct, že taky jako mají peníze v dnešní době, protože prostě ten systém je skoro všude, nebo je jako už hodně jako rozsáhlý, takže mají peníze, ale jako není to, že by žili vyloženě z těch peněz, jenom oni si tam jako pěstují ten maniok a loví si tam ty svoje věci a tak dále, ty papoušky, ano. Nejsem milovník papoušku, ale to takový to, nebo prostě loví tam ty zvířata, ryby. Tam je to velmi jednoduché lovit ryby, já když jsem tam byl naposledy, tak já jsem tam prostě, přišel ke mně indián, dostal jsem od něj prut, ale takový ten klacík a takový ten a vlasec a s tím háčkem. On mi dal rybu, kterou, malinkou rybičku, kterou takhle nasekal, dal ji na ten háček. Já jsem pouze vykonal tu věc, že jsem takhle dal ten prut, improvizovaný prut do vody. A za 30 sekund jsem ho vytáhnul, měl jsem tam prostě už jako rybu, piraňu. Jo, takže tam je to jako během asi hodiny jsem vytáhnul 10 takových jako rybiček. Jo, takže no zrovna tam, kam jezdím, tak tam mají právě problém s rybama, protože tam postavili nedaleko vodní přehradu a ty ryby potom už jako neplojou nahoru, takže tam nemají rybičky, tam mají takové jako fakt malinkaté rybičky, který krmí tím, co nedojí, tak to hážou do řeky a tím jako jakože třeba ty banány a ten maniok a tak. Takže tam nemají moc jako rybiček, takže jako oni si kupují za ty peníze, co potom mají třeba jako nějaké rýži a nějaké takové jako věci jako podpůrné, rýži, fazole a tak, ale jinak tam mají jako ty banány, maniok a tu potravu z lesa, no prostě co se jako uloví společně. Takže mají tam peníze, ale i mění. A mají to tak jako nakombinované, bych řekla. No. Co se tam změnilo od té doby elektrifikace? Je tam vlastně elektrifikace tady v těch místech? Je tam elektrika, no. Musím říct, že za rok se to změnilo, co jsem tam byla před rokem a loni, takže už to bylo jiný. A že tam byly momenty, nechci všechno idealizovat, když už jsem byla jako z toho trošku smutná z některých věcí, že jsem si říkala, tyjo, ten svět se fakt jako rychle mění, jako je s tím potřeba fakt asi něco dělat, protože za rok tam třeba, co se stalo, že tam začal jezdit z města, začala jezdit loď a nabízet indiánům, jako ať si koupí prostě jako potraviny, což předtím vůbec nebylo absolutně. Což mi přišlo hodně smutný, no. A jsou tam jako po každý prostě nějaké jako změny a věci. Dokonce už třeba některé vesnice tam mají internet, ale jako není to, že by to bylo jako každý den internet, je to spíš jako, že třeba ho
jednou za čas zapnout třeba na hodinu nebo takhle, ale mění se to, no. Mění se to jako čím dál víc a já jsem pak ještě byla vlastně poprvé teďka v jiné oblasti, co se jmenuje Xingu, nevím, jestli jsi tam někdy byl, Marku, to je ve severní Brazílie, stát Pará. Tak tam je vlastně taková jako velká komunita, nebo velká oblast Indiánů a ti už jako hodně přišli o svoji kulturu a tradice a snaží se to právě jako získat taky jako zpátky a byla jsem tam na takovém srazu právě, který byl hodně zajímavý, tam se jako bylo, jako setkalo spoustu Indiánů dohromady, třeba asi ze 14 kmenů, dohromady potom ještě s nějakýma třeba jako podnikama a potom s Ribeirinhos. Ribeirinhos to jsou lidi, kteří nejsou jako Indiáni, ale ve 20. století se přestěhovali, nebo někdy se přestěhovali do Brazílie a začali tam žít jako Indiáni, protože tam původně jako přijeli, aby tam něco vytěžili, pak už to kleslo, tak tam zůstali a začali. A stali se z nich takový Indiáni. Prostě jako, že žijou z toho pralesa. A tam byl jako sněm, kde se jako všichni potkali a mluvili, jako, jak spolupracovat a jak jako vlastně vytvořit jako něco nového. Jak jako dohromady tvořit a bylo to jako krásné vidět, že se dávají trošičku jako dohromady, takže jako jdou vidět jako změny a progresy pro mě, které třeba jako negativním směrem a potom zase třeba tím pozitivním směrem, kdy jako člověk začne vidět jako tu větší spolupráci těch jako různých kmenů a jako vidinu toho, že když se tak jako spojí a budou tvořit dohromady, tak dokážou vytvořit něco krásného, což mi přišlo úplně skvěle. Jaký skutečně teda jsou Indiáni, ale opravdu skuteční Indiáni? A existují vůbec Indiáni? Protože my máme nějakou utkvělou představu tady, jak takový jako Indián vypadá. Jo, nějaká čelenka, teďka tam běhá prostě, že jo, napůl, podle mě prostě, víš, jakože spoustu lidí to takhle má, jako, jo, že prostě tam nemá, není tam žádná kuchyň, nemá nic takového, jo, prostě, že se někde v pralese, někde v nějaký chýši, prostě, která je z palmových listů. Tak jak to vlastně vůbec jako vypadá? Jak vypadá takový normální klasický Indián a zda skutečně existuje? No, tak já si myslím, že hodně záleží. Kde a co považujeme za skutečného Indiána? Pro mě Indián nebo jako domorodý člověk je ten, který má pořád hluboké spojení s přírodou a zachoval si vlastně nějakou určitou jako nechci říkat čistotu života, ale nějakou určitou jako hlubinu spojení s přírodou a umí s ní vlastně jako spolupracovat, umí s ní žít a umí žít jenom s ní a umí s ní komunikovat, umí vlastně jí prosit o ty věci. A vlastně ta příroda mu ji dává. Takže pro mě jako Indiáni existují rozhodně, ale není to tak, že by to bylo něco jako nadpřirozeného, že by to bylo jako někdo, kdo má nějaké super schopnosti. Já si myslím, že to můžeme mít jako vlastně my všichni, že jsou to prostě jenom lidi, kteří jsou ještě natolik jako napojení sami na sebe a zároveň tím na přírodu, že dokážou aj vlastně komunikovat s těma rostlinama, že dokážou používat ty rostliny, které mají a že dokážou nějak ještě mluvit prostě s tím přírodním světem. Takže já si myslím, že to je něco, co dokážeme my všichni. Že to je něco, co můžeme dělat my všichni, jenom jsme na to zapomněli, jenom jsme prostě natolik zahlcení tím systémem a odpojení vlastně od těch jako jednoduchých a prostých věcí, že jsme zapomněli, jak dělat tyhle ty věci, jako si povídat s rostlinama a čekat, až k nám přijde odpověď, protože já si myslím, že to umíme všichni, takže já už jsem říkala někdy předtím, že si myslím, že my všichni jako jsme svým způsobem Indiáni, takže to není něco nadpřirozeného, k čemu bychom měli zhlížet, že to je spíš, že jsou to takový vlastně, kdyby strážci právě ještě toho jako původního života, kteří tam třeba vysadili před, nevím, kolika lety, ale před nějakou dlouhou dobou tam vlastně vysadili tu Amazonii, o kterou se vlastně starají, protože hodně vlastně studií prokázalo, že Amazonie byla vysazena lidmi a
Je to vlastně prostředí, ve kterém oni umí žít, se kterým umí žít vlastně, oni umí žít v harmonii a umí dělat tak, aby jich tam bylo hodně a aby to vlastně jako rostlo a prosperovalo. Naopak, že to je vlastně opak toho, co děláme my, že my jsme zapomněli, jak kultivovat to okolo sebe a vlastně i sami sebe tím, protože jsme zapomněli, jak se starat do přírody, být v souladu s přírodou, tak jsme zapomněli, jak být v souladu sami se sebou, protože my jsme příroda. Jak třeba vypadá takový, nebo chceš ještě něco dodat, jak vypadá takový den toho Indiána? Takže záleží opět, kam člověk jako jede, a když fakt jedete třeba jako daleko do těch komunit, kde ještě žijou tím tradičním způsobem života, to oni se třeba zbudí. Jsem s nima teďka byla 3 týdny, jakože fakt přímo v jejich domě, jsme spali společně v hamacích a třeba se někdy zbudíte o 3:30 ráno ve 4, protože začnou zpívat. Začnou si zpívat jako nádherné, něco jako Ikaros, oni tomu neříkají Ikaros, ale prostě takové ty jako původní tradiční písničky. A teďka si prostě třeba jako zpívají. A potom se jdou ráno okoupat do řeky, vyčistit si zuby. Pak je společná snídaně, vždycky u někoho jiného, někdy je tamhle u sousedky, někdo má tady tohle, vždycky jako většinou ta blížší rodina se jako sejde a posnídají. Záleží, jestli se zrovna ulovilo nějaké maso, tak je maso. Když se neulovilo maso, tak je prostě banán nebo maniok. A potom ženy si třeba jako sednou a jen tak celý den sedí a dělají třeba ty šperky, tyhle ty. A nebo dělají, nebo třeba šijou oblečení tradiční. A pak si třeba u toho zpívají a povídají si. A muži jdou třeba na pole a tam mají zase maniok, který se jako obstarávají, nebo jdou rybařit, někdy chodí lovit. A potom, když je třeba nějaká oslava, když má třeba někdo narozeniny, tak mají třeba ceremonii. Jo, a potom ještě velkou část dne většinou mladí kluci, tak už třeba tak po obědě, po odpoledne začnou zpívat. A sejdou se všichni dohromady, smou si kytary, to už jako moderní nástroj, a začnou zpívat a začnou hrát. A dají si, hoknou si tam třeba to rapé a od toho zpívají. A zpívají třeba 3 hodiny, 4 hodiny. A pak je večeře a pak jdou spát. A když má třeba někdo narozeniny, tak mají třeba nějakou ceremonii, jako takovou oslavu života a vlastně to jako slaví. A tak se vlastně v podstatě opakuje každý. Jak to slaví? No to třeba ta ceremonie má třeba jako za uvazkou, že vlastně byla narozeninová oslava od jednoho z hlavních lidí tam ve vesnici, tak jako svolali, oni mají takový truban mm-hmm. a podle toho, kolikrát zatroubí, tak jako člověk ví, co se zrovna ve vesnici děje. Fakt jo. Mm-hmm. Že tam mají jako nějaké jako pravidla, že třeba 10x zatroubí, znamená to ceremonie, 5x zatroubí, znamená to máme oběd. Že tam jako společně zatroubí a teďka se tam jako sejdou a ta první část, jako třeba jejich tradiční ceremonie ayahuaskové, je taková jako hlubší, že ta se zpívá jenom Ikaras, jakože jenom ty hlubší melodie a zvuky a každý je kdyby jako sám v sobě. A potom ta druhá část, třeba u těch jako Honey Queenů, to už je potom oslava, to tam jako vytáhnou nástroje, začnou zpívat a všichni začnou tančit a všichni jako tančí, malé děti se taky účastní, třeba tak 4-5 let. Všichni jako tančí a zpívají a drží se za ruky. A hlavně, co se mi jako nejvíc jako asi tam líbilo, jaké mají mezi sebou vztahy, jak si třeba zároveň jako vzájemně jako pomáhají. Že jsem jako neviděla, že by se hádali nebo prostě pohádali. Samozřejmě tam můžou být nějaké výjimky, ale třeba takový jako příklad, že třeba jako mamka se dělá, teďka za ní přišel jako ten taťka a přikryl jako dekou a obejmulí a takový prostě jako hezký malý věci. No. Takže, ale samozřejmě v jiných komunitách je to záleží, jak moc jako je to třeba blízko města. Já jezdím do těch komunit, kde to je ještě třeba jako tradičnější, kde to je fakt jako dál. A potom mají třeba další oslavu. Narozenin taky, nebo nějakou jinou oslavu. Oni hodně slaví a mají různé prostě jako oslavy a to mají třeba i bez ajuvasky, jenom prostě si dají jako do kruhu a teďka jako jenom tančí a dělají takové zvuky třeba hodinu a půl, jako musíte, něco jak my děláme takového toho hada nebo něco takového jako mašinku, tak oni taky dělají hada anakondu a teďka jenom hodinu třeba jdou dělat a vždycky ten jako hlavní třeba jako náčelník jako začne jako přespívávat a ostatní to potom jako opakujou.
No a pak jsme třeba jeli do další vesnice a tam jako oni se jezdí navštěvovat mezi sebou. A jak se jezdí navštěvovat? Na lodi. Tak, to my jsou silnice, no, že? Nejsou, no, oni se jako na lodi jedou navštívit, tak jsme třeba jako na návštěvu do další vesnice a tam z nás byli úplně nadšení. Tak nám udělali polevku z mravenečníka. Z mravenečníka, polevku? To musí být ale výborný, co? To moc ne, no teda. Ne. A viděla jsi toho mravenečníka? Neviděla, já svého nožičku nebo něco takového. Tam plaval v tom jako v té polívce nebo je, jak? No jako nějaký, jako něco tam jako plavalo takového zvláštního, no. Nevím, jestli to byl mravenečník nebo pásovec, ale jako nějaká nožička tam plavala a to se mi úplně jako moc nelíbilo. Ale tam nás jako úplně jako přivítali, až přivedli nás vlastně potom k posvátnému stromu a jako co je důležité říct, je třeba, že mají na všechno čas a že na všechno jako je správný čas, že jsme třeba chtěli a půjdeme zítra tam, oni ne, ještě ne, ten správný čas a pak najednou přišel ten správný čas dělat vlastně všechno, takže ten čas tam plyne úplně jako jiným způsobem a úplně jinak. Taková doplňující jedna otázka, která si by mohla mnoho lidí zajímat, je, nebo ta odpověď by mohla ty lidi zajímat, je, čím se tam vlastně živí. Oni, no, jako, jak jsem říkala, z velké části tam pěstují ty svoje potraviny a potom se dělají, že prodávají šperky. Tyhle ty třeba. Prodávají šperky, prodávají to, co ušijou, jakože oblečení. A vždycky to je třeba tak, že to jeden třeba člověk jako doveze třeba jako do města nebo do vesnice, že vždycky prostě oni mají vždycky pár lidí, co třeba jako cestujou po světě, co třeba zpívají a tak. A ti to třeba vždycky vezmou z celé té komunity a pak to jako prodávají a oni si třeba potom za to koupí rýži a tak. Jo. No jo, protože já jsem něco podobného zažil, když jsem byl v Pucallpě, což je v Peru, a já jsem si tam sednul na náměstí, chtěl jsem si dát zmrzlinu. Na tu zmrzlinu jsem čekal asi půl hodiny, že tam samozřejmě na všechno je čas. A za tu půl hodinu za mnou přišlo 8 jako 8 žen, z kmene nebo z té indiánské komunity Shipibo s náramkama. A já jsem furt nechápal, ale to teda furt mě otravovali, jestli si chci koupit jako náramky. Říkám, já to nepotřebuju ty náramky, já to nepotřebuju. Jako chci, pro, ale myslím si, že to je nějaká turistická jako pás, nějaká turistická atrakce, víš. A já jsem říkal, já tady čekám na zmrzlinu, já nechci náramky, já chci zmrzku. A když pak přišla teda devátá, jakože mi říkám, je zase, tak jsem mi řekl, tak jo, já se ho od vás koupím, ale mohli byste mě zavést do vašeho epicentra? Odkud jako vy se tady vyskytujete, protože to je prostě fascinující. Jo, já během půl hodiny tady prostě, protože jako potkat někoho z kmeny Shipibo, to pro mě byl jako splněný sen. A já jsem najednou se ocitnul na náměstí v Pucallpě a tam jsem jich najednou viděl asi 20. A prostě všichni tam stáli s náramkama prostě v těch ulicích, jo, a bylo velmi zajímavé. Tak já jsem říkal, víte co, zaveďte mě teda k vám. Takže oni mě zavedli do té indiánské komunity, bylo to lodí, prostě do ježišmar, jak se to jmenuje, ta vesnice. Jurimangos, ne, to nebyl Jurimangos, to je jedno, prostě do té vesnice musel jsem plout lodí, takže my jsme teďka jeli chvilku, jsme jeli jako taxíkem, ale ne takovým klasickým taxíkem, ale takovou tou, ale já to nedokážu vysvětlit teďka, jak se jezdí na těch kolech, takový ty polorikši prostě takový. Pak najednou jsme vystoupili nějakého přístavu, pak jsme jeli, pak ona řekla, pojď chlapče, tak jsem si nasedl do lodě a pluli jsme s ní lodí až právě do té vesnice, asi dalších 5 kilometrů. A tam nás ona vysedila a řekla, tak tady, aký? tady ho teď my jsme, no. Takže to bylo taky jako hezký, jako zajímavý. A já jsem pak jako pochopil, že vlastně oni fakt jako, je to jejich primární zdroj vlastně schánění peněz, že prodávají vlastně turistům vlastně náramky, že to je tak vlastně zvláštní, viď? Na jednu stranu. Na jednu stranu je to zvláštní, na druhou stranu je to něco, oni dřív teda jako neprodávali náramky, ale měli třeba jakože ty šité věci z bavlny a pak měli keramiku hodně třeba a
Na jednu stranu je to zvláštní a na druhou stranu v tom vidím to, že jim to jako pomáhá se zase jako spojit s tím, co dělali kdysi, protože jak už jsem o tom tady mluvila, tak ty jako symboly a i od Shipibo a i od Honey Queen třeba nebo od jiných Indiánů, oni mají svoji prostě jako mají to svůj hluboký kulturní význam a má to vlastně svoji symboliku, která symbolizuje něco jiné, něco, je to vlastně jako vibrace, kterou oni vidí na ceremonii, to vlastně jako určitá vibrace, zvuk a oni jí dají určitou vlastně formu, oni jak kdyby zhmotní. A potom ta určitá vibrace v té formě symbolu, znaku s námi nějak potom jako pracuje. A věřím, že právě tyhle jako tradiční symboly nám právě pomáhají naladit se víc jako na to naše srdce a právě se trošičku více zbavit těch masek a nějakých jako věcí, které jsme si nabrali od v naší společnosti. Takže já si myslím, že to má svůj význam a že zároveň pro ně je to něco, co jim to jako pomáhá se zase na to navrátit, protože třeba jako minulé posledních třeba nějakou dobu, posledních 100 let byli pod nějakým tlakem velkým, že jo, prostě protože nebo další dobu prostě byli pod tlakem a kolonizace a tak dále a vždycky tam prostě za nima jezdili lidi a snažili se je přesvědčit o tom, že to, co dělají, je špatně a že by měli dělat něco jiného a vnutit jim nějaké náboženství a tak dále a hodně třeba kmenů komunit díky tomu ztratilo kulturu a ty, kteří se to právě ještě udrželi, tak se k tomu vrací a zároveň oni nějakým způsobem jako cítí potřebu to předávat dále a cítí jako potřebu to sdílet třeba i s dalšími kmeny a mezi sebou jako si to předávat, aby se to začalo jako navracet, aby se vlastně jako navracela nějaká ta harmonie nebo rovnováha nebo nějaký ten přirozený řád. Že to je jako ta... takže za mě jako na jednu stranu jasně, jako komercializujou to, ale na druhou stranu je to dobré i pro nás lidi a i pro ně tím, že to fakt jako dělají a sedí v té vesnici a nejedou třeba někam do města dělat úplně něco jiného. Že tam jako fakt člověk jako vidí, jak tam ty ženy spolu sedí a baví je to a dělají to a povídají si u toho a zpívají ta a tak. No protože velmi vtipný ale bylo. Já jsem tam potkala, už jsem si vzpomněla tu vesnici, jak se jmenuje Jarina Koče. Mm-hmm. A ona mi říká, asi tam, hele, odkud máš ty korálky, odkud to jako berete, kde to děláte jako jo? Tak to bylo velmi jako zajímavé zjištění. Oni jsou z České republiky, ty korálky. No. A je to všude Indiáni je milujou, no, ty naše českou jablonecká bižuterie. To je ono. Jablonecká bižuterie, která je vlastně skleněná a to tam začala jezdit nějaká Němka. To je malinká vosička, nebo se. To jste v Amazonii, to zvyklí. To, to ti nic neudělá, tohle. Ale tam začala vozit vlastně taková Němka a oni je milujou, protože oni jsou barevné, oni třeba pracují s těma, třeba s tou ayahuaskou nebo s jiným medicínem a tak ty jejich vize jsou vlastně barevné a člověk, a když jde třeba do džungle, tak určitě to viděl, že třeba některé jako ty kořeny stromů jsou fakt jako oranžové a červené, že si člověk říká, tyjo, co to je za barvy, ale že tam jako fakt ty barvy jsou a jim se líbí ty naše barvičky a ta kvalita a jako rozmohlo se to mezi Indiánou a naše česká bižuterie, takže mi to připadá takové hezké to jako vozit tady zpátky do Česka. No. A málo kdo to ale ví, vlastně, že Indiáni opravdu, ať je to v Ekvádoru, tam jsem se s ním taky setkal v té horské Amazonii a dokonce i v Kolumbii, to bylo u Alexandry, tak taky jako česká bižuterie jako někde, jo. Takže jako je to fascinující, mě to strašně překvapilo tohle, že tam prostě jako jede. Tak to bylo jako doplňující, to bylo jenom tady to. Já si představuju cestu toho korálku, víš, jak tady v Jablonci udělat ten korálek, ten letí tím letadlem, nebo čím to tam voze, nebo v lodí možná, nevím, k těm Indiánům. Tam to ty holky navlíknou na ten provázek a pak nám to letí semko zpátky. No, to je taková jako vlastně jako jim přebyli ještě Čínu. No, je to taková jako tak oni jsou taky vlastně trochu Asiatí, že jo? No tak to je jasný, tak to jsou, že jo, tam. Je to taková zajímavá cesta vlastně toho korálku a přijme to takový hezký, jako že to tam nabere tu jako vibraci a pak se to vlastně vrátí tady k nám. Tam to zkompletuju a pak to pošlou sem zpátky. No? V pořádku. Odkud to přišlo, no. Jako, je to zajímavý, no. Jak to... Můžu?
Já mám otázku, ty jsi tady zmínila, že úplně jinak vnímají čas, tak by mě zajímalo, jestli mají čas stejně jako u nás, že mají jako hodinky a řídí si nějakými dny a pátek a neděle a jupí, a nebo jak to teda vnímají? Jo, no, jako hodinky rozhodně nemají, ani hodiny. Někteří mají teda jako telefon, ale není to, že by si řekli, tak teď je 8 ráno, jdeme dělat tady tohle, teď je 12 hodin, tak je čas na oběd. To rozhodně ne. Oni jako mají nějaký jako pojem jako aj o věku, o čase, ale velmi často je to jako takové, že vám řeknou nějaké číslo, aby jako prostě vám řekli nějaké číslo. Když se třeba zeptáte někdy, kolik vám je, kolik ti je, řeknou 33, pak se zeptáte třeba za týden, vám řeknou 35, pak vám řeknou, před 30 ženy lety jsem se dal dohromady se svojí ženou a to jí bylo 15 a mě bylo... mě bylo 40 a teď mě 45, prostě úplně mám jako plásnou nějaké čísla. Podle toho, jak se cítí asi. Jak se zrovna cítí, no, jak se zrovna jako cítí. Takže jako, nebo jsem tam třeba přijela po roce do té stejné vesnice a já říkám, že jsem přijela po roce. Jo? Absolutně, jako, že prostě nemají takový jako pojem o čase, jak my, že by si řekli jako dneska, zítra, před týdnem a ve 12 hodin budeme dělat tohle. Prostě jak se jim zrovna chce, jak to zrovna jako na ně přijde, jak jako ta příroda zrovna asi zavolá, nebo prostě jako, jak se to zrovna jako stane, udane, tak potom dělají podle toho. A třeba nějaký jako tradice, víš, jako u nás Vánoce 24. prosince a jiné svátky, pozorují nějak oblohu a vnímají třeba nějaký delší cykly? Tak zrovna jako i o Indiánu v Amazonii, nevím až tak jako dopodrobná, jaké mají svátky, ale mají jich spoustu. Vím, že třeba začátek, jako, co my máme někdy v lednu, tak mají asi, pokud se nepletu, tak je to týdenní jako oslava a mají určitě cykly a je to hodně podle počasí. Oni mají jako vlastně období sucha, období dešťů a oni poznají to podle ptáků a podle brouků, třeba cikády. Když začnou vlastně, když začne být hodně cikád nebo když začne být hodně žab, tak oni jako vědí, že je jako určitá epoka. Takže oni mají třeba období, kdy je hodně žab, kdy jako žáby hodně zpívají. Takže to je prostě, oni tomu říkají epoka, kdy žáby hodně zpívají a vědí, že třeba přichází období dešťů a k tomu se potom váže nějaká oslava tradiční. Nebo jak aj třeba vlastně mají ty medicíny, jako třeba třeba kambo, což je jako jed z žáby, tak oni věří, že k ním přijde, když jenom potřebuje. Říkají, teďka v téhle době jako moc jako nechodí, ale že když prostě ta žába tady jako k nám zrovna přijde, tak to znamená, že to teďka potřebujeme. Nebo když jim tam vyroste nějaká rostlina, tak řeknou, hele, tuhle rostlinu zrovna teďka potřebujeme jako užívat. Takže jako nevím, že by měli vyloženě podle hvězd, tak mají třeba mají potom třeba Indiáni na Kostarice, nebo jak měli třeba Inkové a tak dále a další tyhle ty tradiční kultury, spíše podle jako období a podle těch zvuků přírody, podle toho, jestli zrovna žáby hodně zpívají a podle toho mají potom svoje jako oslavy, svátky, u nich mají spoustu těch oslav. Ještě nejsem tak hluboko v té kultuře, aby vám mohla jako vyjmenovat jednotlivé svátky, ale vím, že to je prostě podle toho, co zrovna ta příroda jako ukazuje a dává. To je zajímavý, protože já to samozřejmě taky vnímám a vnímáme to i tady kort, když jsme v Beskydech v lese na kopci, tak si všímáme, že letos je obrovská, všude jsou náprestníky, jo, všude. Jo, taky vnímáme, že oproti předchozím dvou rokům, tak předchozích dvou let, co tady jsme, tak vlastně máme tady jahody všude byly. Jo. Takže vnímáme, že ta příroda podle mě vlastně vždycky, i ta příroda má své jako cykly a myslím si, že jako má to určitě svůj důvod, nebo jsem přesvědčen stejně jako Indiáni, že to má svůj důvod toho, proč letos rostlo tolik náprstníků, proč letos tolik jahod, jo, a tak dále, takže to je, to je dobrý jako point, co jsi řekla. Mm-hmm.
Ještě jsi tady na začátku zmínila toho náčelníka. Mě by zajímalo, jestli víš, jak takový, jak se stane náčelník náčelníkem. Mm-hmm. No, tak jako velmi často to je třeba jako z rodiny jako předávané, jako že třeba je jako otec a ten je náčelník a ten potom jako určí třeba teďka to bude jako můj syn, ale jako nemusí to tak být, může určit jako někoho jiného, třeba jako v té vesnici nebo tak. A co je taky zajímavá věc, je, že vlastně většinou se muž přižení do vesnice od ženy. Takže jako často třeba jako prostě přijde ten muž, chce být s nějakou ženou, která je z jiné vesnice, tak on jako musí jít tam jako vlastně za nima, nebo jde tam jako za nima k té ženě a potom se to vlastně určuje ten, kdo jako současný náčelník, kdo bude ten další. Velmi často to bývá právě jako rodina, syn, syn, dcera a tak se to jako předávají vzájemně. Ale jako není to úplné pravidlo, no, může určit někoho jiného, v kom cítí tu sílu třeba. A ještě by mě zajímalo, jestli je nějaký kmen, kde je třeba náčelnice, anebo obecně jakou roli tam zastává, ty už se trochu nastínila tím, co dělají, ale celkově, jak se k sobě třeba chovají, jakou roli zastává ta žena a jakou roli zastává muž. Jestli jsi tam třeba necítila nějaký jako patriarchát trošku, nebo naopak. No, právě, že ani ne, jako právě, že hodně vesnic, nebo byla jsem ve více vesnicích, ale i v ty vesnice, kam jezdím, tak tam mají často právě velmi silné ženy, které právě jako hodně mluví za ty ženy, které právě, ale které jsou často náčelnice. Třeba tam, kam jako jsem jezdila, tak oni mají náčelnici pro ženy a náčelníka pro muže. A neviděla jsem tam jako osobně, že by tam bylo nějaké jako ponižování žen nebo nadvyšování se mužů. Právě, že naopak spíš tam byla taková hezká jako harmonie. Víš, jakože jasně každý tam má jako nějakou svoji práci a vidíš jako ženy třeba více s ženama a muže s mužama. Ale právě, že naopak se třeba ženy jí první. Jakože když se jako donese jídlo, tak ženy jsou ty, které jako si vezmou první jídlo a vezmou si děti a potom až muži. Takže jako určitě v některých vesnicích rozhodně může být a může to být časté, ale já jsem se s tím osobně jako přímo takhle nesetkala, že bych to viděla. Možná mám štěstí, ale přijde mi, že právě čím dál tím více žen indiánských, které jsou velmi silné, které se snaží prosadit jak sami sebe, tak svoji kulturu, které se právě snaží mluvit za ty jako práva těch indiánů a s těmhle ženama jsem se setkala hodně, ať už třeba ve státě Akre nebo na tom setkání v Šingu, kde jsem potkala vlastně spoustu žen, které umí aj třeba chodit trošičku v tom našem světě a právě potom jako předávat dále ty jejich znalosti a vědomosti. Takže i v tradiční jako vesnici mně přijde, že mají k ním velký respekt, že se s ním chovají velmi hezky a jasně nejdou třeba ženy lovit, nejdou třeba stavět dům, ale není to, že by tam byly jako vyloženě jako jak uplotny ženy nebo něco takového. To mi přijde, že právě naopak, že jsou tam jako často velmi jako respektovány. Ale samozřejmě to nemusí být všude. A ještě by mě zajímala jedna věc. A to je, že my, když jsme byli s Markem v Africe, tak nás překvapilo, to, že my jsme teda byli na tom západním pobřeží, takže netvrdím samozřejmě, že to je úplně všude. Ale stalo se nám, že jsme viděli takový jako splácený domeček z nějaké ty jako hlíny, z těch hovínek a tak. A vypadalo to docela jako řekněme, jako, že tam jako schátrale trochu, že by člověk řekl, že tam žijou takovým tím typickým domácím životem, což nám i přišlo, když jsme potom si ohřívali vodu nad ohněm a prostě potom se jí omývali a tak dále. No ale potom nás pozvali dovnitř, do té místnosti a my jsme tam jako vešli a tam byla velká plazmová televize v tom opískaném domečku. Tak to jsme byli docela překvapený a zajímalo by mě to, jak je to u těch Indiánů, jestli mají tady tyhle ty propojení s tím systémem, mainstreamem, teď nevím, jak to nazvat, jestli tam třeba mají televizi, jestli mají telefony a jak se potýkají vlastně s tím. Já si myslím, že to hodně záleží taky, čím dál je prostě vesnice, tak tím je to izolovanější a tím tam ještě nemají tyhle ty třeba televize a tak dále.
televize jsem viděla třeba ve státě Pará, což je prostě jako stát, který jako celkem blízko prostě moře, který bude jako jednodušší přístup. A nebo jsem slyšela, že třeba někde v nějakých vesnicích jako mají televizi, ale televizi jsem rozhodně neviděla, já v žádné komunitě, kde jsem byla, přímo jako v té Nové. Jo, vlastně viděla. A viděla jsem jenom jsem viděla televizi třeba, když jsem byla před rokem u kmene Šanenáva, tak tam měli jako starou vesnici a zakládali si novou. A ta stará byla prostě jako fakt vyloženě kousíček od města a žili tam jako lidi, jako třeba ty maminky a tak dále, kteří jako už celkem jako zapomínají na ten tradiční způsob života. A co se právě děje hodně v té Amazonii, že ti mladí jako přinášejí jako tu sílu a ty tradice a vrací se jako do té džungle a jdou jako pěstovat ty potraviny. Takže jako ta vesnice, kam jezdím, tak ta je ještě hodně daleko, tam televizi nemají, mají tam solární panel, mají tam telefony, ale není to, že by jako je používali každý den nebo něco takového, je to prostě, že spíš jako sem tam to někdy použijou, takže jako dostává se to i tam a myslím si, že čím dál tím víc, nebo jako, že to postupně ten systém se jako prolíná a snaží se dostat úplně všude. Ale ještě si myslím, že jako jsou místa, kde jsou ještě předtím jako celkem dost prostě chránění, no. Ale rozhodně jsou místa, kde to tak jako funguje. Ale to prostě potom záleží, jak je to hodně jako vzdálené od té civilizace. Co ty, Marku, když jsi byl, tak měli tam televizi v Pukalpě? Jo. Indiáni taky, jo. Ne, indiáni ne. Indiánská komunita ne, ale normálně v Pukalpě mají televizi. Ale pak třeba v Iquitosu, tak tam kolem Iquitosu, což je prostě to víš, víc turistické, to je víc turistické, ale tak tam je mnohem víc těch, nebo je tam hodně prostě těch indiánských komunit, kterým se dostaneš snáš. A tam jsem byl šokovaný, tam měli normálně ten videorekordér, jo, měli tam prostě spoustu jako zajímavých jako věcí, ten televize jako měli, no. Ale už to bylo prostě, že v rámci vlastně, už jako nějaký aglomerace vlastně, která, jo, takže tak. Já si myslím, že tomu se člověk, ne člověk, ale že tady tomuhle tomu tý celkový globalizace se úplně jako nelze jako vyhnout, jo. Asi prostě ne. To tak je. Prostě to je všude. Když jsme se krásně tady bavili o těch Indiánech a o tom, jak to funguje vůbec celkově, co oni tam dělají, jak fungují, a máš nějakou jako, že jsem zmiňovala, že se dívají na hvězdy, že jako, tak je tam nějaká třeba kosmologie nebo něco takové, narazila jsi někde na to, jak oni třeba vnímají vesmír, nebo jestli, co tomu jako říkají, víš, jako tomu, jestli mají proto nějaké pojmenování, protože u nás tady říká univerzum a tohle a tamhle to a nekonečnost, víš, a takový ty jako termíny se tady používají a tak jak vlastně oni vnímají ten prostor, ve kterém oni se ocitají, kterým žijí. Jak to nazývají třeba? Nebo Indiáni v Amazonii, tak to nemůžu, ti si myslím, že to jako moc neřeší, nebo že nemají jako konkrétní, oni mají spíš jako legendy. Ano, to vím. Jako jak vznikli a oni věří, že vlastně lidi vznikli ze zvířat, že byli prostě, byla jedna legenda, má jednu legendu, kdy věří, že dřív existovali ještě nějací úplně jako jiní lidi a že... Řekni. No, že existovali úplně jako nějací jiní lidi a ti měli jako košíček, a z kterého, v kterém byly třeba vajíčka a z těch vajíček, ten košíček začal točit a z těch vajíček jako začaly lihnout různé zvířata, které se potom začaly měnit na různé rasy lidí, na bílou rasu a potom jako na indiány a na další rasy a na různé indiánské kmeny. A to vlastně jako jedna třeba legenda o vzniku světa, o vzniku jako lidí. Jakože byl jako nějaký obr, který měl košíček, nebo? No, to nevím vyloženě, ale prostě, že byli už dříve nějací jako lidi, kteří jako existovali ještě předtím, než přišla naše civilizace a ti měli košíček a z toho košíčku, který se začal točit, prostě potom začaly vznikat různé, jako začaly vznikat zvířata první a potom lidi a oni proto věří, že jako vlastně zvířata a příroda jsou nám nadřazení, nebo jako, že jsou jako moudřejší a chytřejší a že my jsme z nich přišli a že se tady teprve jako od nich učíme. Ale potom třeba jako na Kostarice, kde jsem měla právě v té komunitě krásné štěstí se potkat s ženami z kmene Bribri,
těch tisnáme trošičku sdíleli jejich kosmologie a to byla velmi hluboká a nádherná. To jsem si tady vzala tu mapku s sebou, kterou mi pejsánek Polárka trošku rozkousala. Jasně. Než přijdeme vůbec k samotnému tomu předání toho, co ti předali Bribri, indiáni z kmene Bribri, tak jak ty jsi vůbec jako narazila na Bribri a na tu jejich kosmologii? To ti to jen tak jako dali nebo předali? Nebo co tam, já jsem zrovna, jak to vzniklo? Byla tak v té komunitě, oni tam přišli povídat o své kosmologii, že to za mnou přišlo prostě samo. A přišli a začali to předávat dál, protože věří, že je potřeba předávat jako dál ty jejich jako znalosti, tu jejich kosmovizi, tu jejich kosmologii, protože se začíná vytrácet harmonie z tohoto světa a že se jako musí předávat tyhle znalosti, aby člověk si jako vlastně uvědomil ty hlubší věci a tu podstatu. No. Mě na tomhle to fascinuje, že ty vždycky vždycky rok co rok, ty přijdeš vždycky s něčím novým. A většinou je to vždycky jako, že my dva spolu něco jako řešíme, takhle na dálku, ty seš někde v tomhle, jo, nebo že něco se jako odehraje, jo, protože jsme tady koukali tím teleskopem na ty hvězdy a na ty planety a teďka prostě, jo, a najednou jako pak najednou k tobě přijde tady někdo, kdo ti ukáže tu kosmologii, tak to je prostě fascinující. To je prostě jako bomba. Já bych to taky chtěl tohle zažít. Jako jo. Jo, že ty vždycky něco jako řešíš a pak se ti to, a vždycky se ti to, ať je to cokoliv, jo, tak se ti to vždycky v té Latinské Americe, to se ti to vždycky pak jako vyjeví. Tak to je velmi jako fascinující. Tohle to si všímám jako za tu dobu, co se známe, že tohle to jako je fakt, protože to si řešila, že jo. Ty si řešila to, jak to tady vypadá, jestli to je, jo, jak co jsou ty hvězdy a takhle a najednou, najednou prostě ti do toho vstoupí ty indiáni, to je úplně úžasný. No jo, no, asi se to potom začne nějak jako ukazovat, když si člověk, když to chce člověk jako vidět, tak to za ním přijde vlastně všechno, nebo když člověk chce vědět něco víc, nebo prostě si myslím, že to, co má k nám jako přijde nějakým způsobem samo vlastně vyloženě. No. Což je pravda, vidíš to. Mi tak ani nedošlo, je to hezký, že to tak hezky shrnul. No. Jo, protože jsme řešili ayahuasku a takovýhle věci a najednou pak už si sama zjistila vlastně, že už jako ne. A spoustu takových jako zajímavých věcí, co si jako všímám já, jako, že takhle, co jako tady řešíme, tak pak se ti to nezdí v té Jižní nebo Střední Americe potom a se ti to tam jako velmi naplno vlastně ukáže, jo, což je zajímavý. To je zajímavý, no. Jo, jo. No takže k těm Bribrim. Takže oni jen tak jako přišli a zašli tady machat s tím papírem a řekli, hele, my ti ukážeme tu kosmologii, nebo jak. Oni tam přišli, nesmělo se teda natáčet a to, protože tam byla jedna jakože Bribri žena, která jako je taková jako hodně jako ještě tradiční a tak, a byla tam potom jedna mladá žena. No a oni si sedli a začali, rozdali nám tyhle papírky a začali nám povídat o jejich kosmologii a o tom vlastně, jak jako důležité, že oni začali předávat tyhle ty věci, které byly předtím třeba skryté. Řekli jim jednu zajímavou věc a to, že třeba na Kostarice, byl na Kostarice někdy, že jo, tak tam je hodně přírody, hodně zvířat, je to tam vlastně takové jako ještě čisté, ta příroda je taková jako panenská, říkám, že tam je všechno ideální, ale ta příroda fakt jako je taková zachovalá, tam spoustu zvířátek a tak. A oni říkali, že tam nahoře v horách v Chiapo sedí právě jako stařešina, jako indiánů, kteří právě udržují úplně jako ty nejtradičnější ceremonie na vyrovnání, ne vyrovnání, zachování harmonie, protože i třeba věřili i Inkové nebo další různé kultury, tak Bribri věří, že existuje svět nad náma a že existuje svět pod náma a že vlastně existuje jedna prostě taková jako rovina, na které se nacházíme my a nad náma jsou světy a takové, co nás vyvíjí, kdyby dimenze a ty jsou potom taky i pod náma. A že nic není špatně nebo dobře, ale že to musí být všechno v rovnováze. A že vlastně, co je velký problém, třeba jak jsme se bavili v začátku o těch ceremoniích a o tom, jak spoustu lidí dělá ceremonie a vlastně vůbec neví, o čem je dělají nebo proč je dělají, takže to přináší disharmonii, protože začnou otevírat různé světy, kterým vůbec jako nerozumí a které vlastně třeba vůbec nemají být otevřené a začnou tady tahat do té reality nějaké věci prostě z různých světů.
aniž by věděli, že něco jako dělají špatného. A že to potom přináší právě tu jako disharmonii a ten disbalanc. A že proto jako je důležité mít k tomu obrovský jako respekt a pokoru a úctu ke všem věcem, ke všem ceremoniím vlastně a ke všemu, co děláme. No a vlastně nám tam jako povídali o tom, jak je potřeba hledat právě zase tu pokoru, tu harmonii a jak je na všechno, jak na všechno přijde jejich čas, jak na všechno vlastně přijde čas a povídali jednu zajímavou věc, která byla třeba v Avataru, v jedničce, jakože tam byli ti jako lidi ze země, že vlastně jako indiáni jsou lidi ze země a že jsou vlastně jako ličtí, že prostě přišli jako tady jako ze spodku, z půdy a že jsou tady prostě jako nějakou určitou dobu. A že právě jako jak mají tu jako zemi a potom ty různé dimenze, tak jakože třeba v nějaké asi té třetí dimenzi je potom jako portál, odkud tady potom třeba chodí jako lidi z hvězd, oni tomu říkají, kdyby lidi z hvězd, kteří tady přináší tu technologii, kteří tady přináší právě všechnu tuhle tu jako modernizaci. A že to jako není špatně, ale že problém je v tom, že to převládá a že jsme zapomněli na tu harmonii, že jsme zapomněli na tu přírodu, že jsme se odpojili od toho přirozeného a že jdeme jenom do toho světa těch technologií a těch všech možných digitalizací a že vlastně z těch jako různých světů přišly jako prostě asi jako různé věci a zapomínáme na to spojení s tou přírodou. Že vlastně jako není špatně, že jsou tu jako nějaké technologie, nějaké foťáky, nějaký internet, ale že problém je v tom, že se odpojujeme sobě od sebe a jdeme vlastně jenom do těch jako technologických věcí a potom ztrácíme to spojení s přírodou. A proč vlastně jako často třeba indiáni začínají sdílet jako ty jejich písně, proč třeba tady tyhle indiáni přišli mezi tady tyhle lidi a proč třeba indiáni celkově jako začali sdílet ayahuasku, protože dřív to dělal jenom šaman, který zpíval lidem. Tak je právě proto, že jsme začali ztrácet spojení s tou přírodou, že jsme začali ztrácet ty kořeny a že jsme natolik vlastně jako ovlivňování tou technologií, že jsme zapomněli na to přirozené a podstatné a to je vlastně, proč ti indiáni začali sdílet to jejich. Ale taky říkali, že na všechno je svůj čas, jak říkala si ty vždycky, že všechno je napsané, že celý příběh je napsaný, že vlastně nic se jako nedá změnit ani urychlit, že vlastně všechno, že to dobře dopadne všechno a že vlastně jako to už je všechno předem dané, celý ten příběh a že se to je vlastně jako vypráví právě v těch jako legendách, v těch tradičních příbězích, v těch jak kdyby folklorech dále, aby jsme si jako na to prostě vzpomněli, ale že je potřeba dělat nějaké jako kroky a navracet se právě k té harmonii a k té rovnováze, aby to nedopadlo špatně. Mm-hmm. Ale to dopadne dobře všechno. A že bude jednoho dne doba, kdy budeme žít lidi v souladu i s přírodou, i s technologiemi. Nějakým určitým způsobem. No a co ta kosmologie teda? To mě zajímá, ten jejich vesmír. Uh-huh. No, já doufám, že nás za to lidi ho neostřelej, protože to už... ne, tak já musím říct, že já jenom mám prostě hodně ráda ty tradiční domorodé kultury a pozoruju je a snažím se pozorovat, jakým žijou životem a co jako předávají a v co věří. Tak v té kosmologii já to teda ukážu. Je to vlastně takový jako dvojitý trouhelník. Uh-huh. Vypadá to tak jako... jako kosočtverec takový. Je takový kosočtverec, u kterého... Chtěl bych zprosté do mě, tak to... Je takový kosočtverec, uprostřed kterého je vlastně jako... musím říct, že teda indiáni bribry věří, že země je plocha, že to je taková jako plošina a nad ní jsou... Ale... že to je taková jako plošina a že nad ní jsou tři dimenze nahoru, tři dimenze dolů a že vlastně jako ten svět byl postavený zvířaty, pavouky a jakože každý vlastně, jako každé zvíře tam udělal jako svůj jako určitý úkol, že třeba prase přineslo něco, pavouk ušel něco, že vlastně jako opět věří, že zvířata tady vlastně celé vytvořili. A potom tam přišli ti lidi, ti indiáni z té země a potom ti lidi z těch hvězd, z těch jako, že z té jako věří, že tady v té jiné dimenzi no. Je potom jako nějaký portál, odkud chodí lidi od někud jinut.
Takže oni věří, že vlastně to, jakože, tak jednak věří teda to, že ta země jako je rovná, to jsem pochopil, což je vlastně z toho obrázku je zřetelné. A pak jako říkají, že mají tři nějaký dimenze jako pod sebou a pak tři dimenze nad sebou, jestli se na to koukám správně. A říkají, že vlastně ty lidi z těch hvězd, tak tady chodí sem nám dělat jako neplechu. No ne úplně neplechu, všichni. Jako ne všichni dělají neplechu, ale nějací lidi, jo, no. Nějací lidi, to je fakt hustý. Nějací lidi, jakože dělají neplechu, oni jako tady jako přináší právě naopak zase, a že naopak jako oni se mají jako naučit něco jako hodně od nás, a že třeba, jakože třeba lidi s modrýma očima a takhle jako jsou často prostě jako lidi z těch hvězd a lidi potom jako hnědí, jsou třeba z té země často. Já si to myslím, že to je, to já v to nepochybuju, já bych se randu teďka. No. Jo, ale... Láska je, proč máš tak rád ty hvězdy? No, to je otázka. Takže jako, ale oni ty hvězdy... Co jsem musel zasmát teďka? Oni ty hvězdy, ale tak jako vnímají, jako... Jako jinak, celkově si myslím, že domorodé kultury vnímají hvězdy jinak, než je vnímáme my. Že to... A jaké vnímají? My tady dneska máme fakt zvěřinec. My se omlouváme, ale máme tady dneska fakt zvěřinec. Jako živé, to je realita naše. Jako takové, jako živé bytosti mi přijde často, nebo jako něco prostě jako živého, jak kdyby něco, kde komunikují třeba se svými předky, nebo něco takového. Jako, fakt? Že, hodně domorodých kultur a tak. Jak kdyby prostě to bylo něco, kde je... Odkud někteří třeba pochází, a nebo něco prostě, co je, co s nima mluví, co s nima komunikuje. A kde se vzala vlastně, kdo vytvořil tady to? To vytvořil, jako oni věří, oni mu říkají Sibu, což je jako bůh, nebo stvořitel prostě. Sibu je stvořitel. Podle kosmologie, no vlastně všichni Indián, třeba Indiáni v Amazonii mají potom Yushibu, na Kostarice mají Sibu a ten věří, že právě jako vytvořil ten svět. A že zvířata ho jako upletli do nějaké jako určité podoby a že vlastně jako napsal celý ten příběh, který tady teďka vlastně jako odehrává, ve kterém je vlastně všechno předem dané. To je hustý, to je dobré tohle, to se mi jako líbí tohle, to je úplně se mnou jako, no. To mám rád. Tak a to vím, že jsi mi říkala před několika roky, já jsem říkala ne. A pak mi přijdou Indiáni a řeknou něco taky, říkám, možná to tak teda bude, no. Ne, ale jakože... To, že je všechno vlastně jako předem dané, že to je vlastně takový jako film, který běží a my to vlastně jako můžeme jenom pozorovat, jak se to vlastně všechno jenom děje a že vlastně nakonec všechno dobře dopadne, tak to tam jako mají a přišlo mi to zajímavé, no, a důležité. To je fakt hezký, takže Sibu. A co, ještě mi řekni, co tam je jako na druhém konci? Ne, ta černá ta. To je jako... Světlo a tma. Aha. Jako světlo a tma, jako kdyby dva protipóly. Oni to nemají jako něco dobrého a špatného. Takže to není dualita? No je to dualita. Je to dualita, ale neznamená to, že to je jako dobré nebo špatné. Znamená to, že to je prostě jako něco, co musí být zachované v harmonii. Jak měli třeba i Inkové nebo takhle. Že prostě jako svět nad náma, svět pod náma a ten dole takový jako hutnější a ten nahoře takový jako světelnější. Takže jako taková prostě dualita, ve které žijeme, která je to jako součástí. Takže když se třeba říká, jako, že žádná dualita jako není a že to je jako vlastně, že nic není, víš? Mm-hmm. Jako... No jako je, no, ale... Všechno je plus a mínus přece, vlastně, že jo? No. I my jsme plus a mínus. Jako uvnitř sebe máme plus a mínus. Jako je, ale já si myslím, že jako se můžeme na to dívat určitě na tu dualitu z neutrality určité. Jako, že můžeme být. Jo. Že můžeme být jako v neutralitě. A právě o to mi právě přijde, že se snaží ty indiánské kmeny to zachovat v neutralitě. Mm-hmm. Určité harmonii vlastně. A že když je to vlastně jako v rovnováze, tak je tam ta harmonie. Akorát teda teďka už v té rovnováze moc nejsme. Ne? Co jsi, jak jsi vlastně na to zareagovala, když jsi viděla, když za tou přišel tady, když za tou přišla paní prostě tady indiánka z Bribry a teďka tě přinesla tady tu kosmologii. Tak co jsi, co jsi no, někam... úplně mi to jako, kdyby člověkovi se pospojovaly další věci, další věci v hlavě, víš, kde takový to, jako, jak, si, jak jako sedí, že máš nějaké jako kousíčky a pak se ti jako věci jako poskládají dohromady, řekne si, všechno dává smysl.
Chápeš? Určitě jsi to zažil někdy takový jako moment, jak tebe přijde nějaká informace a potom se ti to vlastně jako všechno začne skládat dohromady a řekneš si řekneš si, asi na tom něco bude, no. Jo, protože vlastně v podstatě Védy a pak ještě Kugiové z Irany Vady, tak vlastně mají podobnou kosmologii. Jo, a Inkové mají taky podobnou kosmologii. Jo, že to není... A my vlastně, což taky jako není náhoda, jo, že jsi přijela, protože, nebo celkově, že se tady o tom bavíme, protože poslední dobou, tak my to docela jako řešíme, jako, co, jako, jestli to je vůbec jako důležitý, víš, jako vidět, kde to žijem, že jo, ale podle mě asi jo, když ti tady, když Indiáni někde z druhého konce světa za tou přijdou a tady dělají takovýhle papírek prostě a no, je to zajímavý, je to fakt zajímavý. No nic, mám z tohohle setkání radost i z těch odpovědí, protože to je jako super. Mám to jako... Ještě bych se chtěl ptát na tu kosmologii, ale nechci tím zabít úplně tady, jako to, co jsme tady jako řekli. Jo, takže, já toho prostě... stejně bych ani nevím, jo. Takže já jsem ti vlastně za minutu řekla vlastně všechno, co vím a ono to je prostě jako něco, co se k nám dostává postupně. A to říkali i právě ti Indiáni na Kostarice, že na všechno je svůj čas, že všechno má svůj čas a že vlastně jako ty informace a věci se nám budou jako odkrývat postupně a že to k nám bude chodit postupně a že se nedá jako nic uspěchat. Takže jako si myslím, že jsme řekli všechno a třeba za rok. Takhle, Kájo, máš jasný úkol. Tak jo, my ti moc krát děkujeme za tvůj čas, za hezký odpovědi. A ano? Ještě závěrečná otázka, jak chutná takový papoušek? Chutná takový papoušek? Papoušek, oni ho hodně jako solí, takže to bylo taky hodně slaný, ale takový jako hodně tuhý, jako třeba holuby. Když jsi někdy holuba? Ne. Jako... ne. Dobře. Vidět, že toho máš to za sebou. Děda choval holuby, když jsem byla malá, totiž víte. Ještě. Tak to chudá jako holuba, když nevíte, jak chudná holub, tak... Je to jako třeba krutá, to je taková tuší? Ne, ano, je to hnědé maso, tuší, je to hnědé tuší maso a takový jako žvíkavý a celkem tuhý, no. OK. A mravenečník? To smrdělo, no, to no, mi jasný. Nechutnalo, to nebylo dobrý. Jasný. Tak jo. Miti, Vložka se přišel taky rozloučit. Dneska to je šílený cirkus tady, tyjo. Ale je to prostě teďka taková naše každodenní realita, no. Tak na co si hrát, že jo. Takže... Tak ta zvířata to tady stvořila, tak oni musí být. Musí Než být. Oni to tady v každém záběru hovoru ze země. Se o nich učíme, oni nám vlastně teprve jako předávají všechny ty vědomosti, takže... To... Je něco, co by si chtěla ještě říct na závěr, nebo máš pocit, že jsi řekla úplně všechno už? Asi, že vás mám ráda, že děkuji, že jsem tady mohla s váma být, to jsem říkala na začátku. A asi jenom, že ty zvířata jsou fakt jako, že toho hodně ví a že si často myslíme, že víme všechno a přitom třeba vlastně nevíme vůbec nic a že si myslíme, že můžeme ovládat přírodu a zvířata a že to je vlastně všechno úplně naopak a že ke všemu musíme přistupovat s velkou pokorou a že všechno k nám přijde v ten správný čas. Krásný závěr. Moc krát ti děkujeme. Zamáváme na kameru. Ahoj. Ahoj.